Tak, připravit, pozor. A odstartováno. Na Spider pojď, Spider pojď. Červená přilba, velké jednotky. Ty jste já měl čady, tak pojď Spider, pojď, dej to. Loňský přijeli. Je to soupeří, tak pojďme. Pojď. Bílý prapory, žlutý, všechno, Zaber. Pavel, voda na start. Zaber. Trošku, pojďme, Pavel. Pojď. Pojď, dej to. Ivo, a pojď. Pojď, natahuj kroky, pojď. Pojď. Dobrý, pojď to. A pojď, zaber. Pojď ještě, pojď. Dobrý, dál. Tak pojď, Pavle, pojď, doženeš to, pojď. Zaber. Zaber ještě 10 kroků, pojď, polož a pojď, Pavle, pojď.